Já bych se napřed zeptala, mohli byste krátce představit ten národní klas? Národní krovaný pes? Je to taková různorodá akce, dá se říct, jak jsem říkal tady na tiskovce, kde v podstatě je toho všeho. Teďka jsme zařadili tu diskotéku, na kterou tady byly nějaké ty dotazy z důvodu toho, že ty folkloristi dneska prostě cvičí a tančí taky na tu, je to hudba, je to prostě pro ně něco nového, takže jsme to zařadili. Víceméně na tomhletom plesu je možný vidět, jak jsem říkal, od diskotéky přes cymbálovku, dechovku až po big band, čiže různý žánry, aby si každý z těch lidí našel nějaký prostor. Já jsem říkal, že to je zaměřené na Prahu a Středočeský kraj. Čím se to bude odlišovat třeba od těch jiných ročníků? Tak já si myslím, že Praha a Středočeský kraj je úplně rozdílný folklor, nebo to Hanácká, Moraví, a tím to bude asi trošku jiný. No právě ty konkrétnější věci bych chtěla. Ty konkrétnější věci budou překvapení. Aha, dobře, tak ještě bych vás poprosila o nějaký podrobnější program. Co tam všechno budou moct návštěvníci vidět, co byste je pozval? Tak ty programy jsou rozdělené do těch 4 sálů, jak jsem říkal, a v každý ten sál je specifický. Sál, top sál, který je tak v podstatě celým tým, jako drom bude hudba Fenixe Slováčka, ale budou probíhat takový ty prezentace, krátké šoty z těch středních Čech. V podstatě prezentace toho krojového bude probíhat na toho sálu, ale celý to vede Big Band Feliska Slováčka, protože se tam tančí na tady hudbu. Pak je zase sál to Praha, že v sálu to Praha je tým drom vojensko-umělecký soubor Ondráž a soubor Chlastář, že vy jste znáte, ale soubor Chlastář je takový komický soubor. A tady bude zase ta cymbálovka, budou tam jiný žánry, ale prostě tady to je ten drom. Pak máme sál KC1, který je taky má pracovní. V tom sálu je to sál, kde bude raut, v podstatě jídlo, a je tam dechovka, ta typická česká, kde si lidi můžou zatančit na dechovku, zaspívat. A pak je sál čtvrtý, kterým jsou zahraniční tělesa, a tam je zase pak diskotéka. Není to diskotéka jako diskotéka klasická. Prostě v rámci toho probíhají ty zahraniční soubory, mají svoje představení 20-minutový plus soubor dané. Takže tak nějak takový, nějaký je program toho. Poslední otázka, doprovodný program. Tady trošku o tom zmínili, co čeká naši.